Vedl rohlíkovou přihrávku. Filipy, zkouší to sám Filipy! Dává gól! Jak se teď ale nechali napálit? Pardubičtí Filipin, to je otázkou. Podívejte se, souboj v podstatě jeden proti dvěma. Ale... šetřit drahocené vteřinky a to se jim daří na výbornou. Navíc teď může Poulíček zaútočit při vlastním oslabení. Poulíček stále na kotouči. Patrik Poulíček dává gól na 6-1. Dokázala prosadit v dnešním zápase na plzeňském ledě. Patrik Poulíček si výborně vybrusil na hranu slotu. Mikiska. A podívejte se, jak dali byl Mikiska, překvapil Patrika Bartošáka. Odvaha vystřelit na první tyč, přijel celé hřiště, šel velmi rychle a trefil. Pozor teď, 2-1, je tady velká příležitost a puk je v brance. Gol v oslabení. Karlovy Vary vedou 3-2. Beránek si tam výborně vyměnil puk s Černochem. A Karlovy Vary tedy... Matej Jervinen, Virochta. Skalický. A tentokrát již Jervinen využívá přihrávku Altonena. Jan Tuma stále nervózně sleduje tohleto utkání. Tohle je jeho tým, ale